Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Starstable Online a dnes tady máme aktualizace. Takže Starstable předělal Halflingy do nového kabátku a momentálně se teda nacházím u Riding Array a máme tady pár těchto nádherných koníčků. Jeden teda se nachází ve Fort Pintě a ten je vlastně k dispozici od levelu 1. Všichni ostatní pak od levelu 11, takže koukneme asi na tyhle ty základní. Ježiš, oni jsou krostomilí. Takhle, já bych na něj měla, jenomže já jsem si kupovala, teď nevím, jestli to bylo včera nebo předevčírem, toho Pasofina. A když jsem teda koukala na spoilery o tomhle vlastně koníčkovi, tak zase asi úplně nepotřebuju, možná časem pak koupím nebo dokoupím jakoby do sbírky. Ale kdybych si jako měla vybrat mezi Halflingem a Pasofinem, tak rozhodně vyhrál Pasofino, jelikož i má special animaci a je to prostě nádherný kůň. Tady mě trošičku odradila ta cena. Jo, vlastně já nemusím jít do Fort Pinty, myslím, že to všechno můžu ukázat tady. Takže... A takovýho myslím i mám, vlastně v té starý... Jak to říct, starý generaci. To vypadá trošičku jak starý, jak má ty šediviny. Okej. Okay. Takový víc, jako kdo by, co víc bychom chtěli, no. Halfling, ten nemá úplně moc barev. Víc takový čokoládový, tohle takový do oříška. Já nevím, hele. Ona tady má strašně hodně starcoinů, ale stojí 900, jo. Nemá special animace, jedině co má, tak má vlastně hřívy, ale jako to zase není tak úplně speciální věc, která by měla udělat tu cenu až takhle přemrštěnou, jako hodně lidí na to nadávalo. Tak já nevím, já si koupím tady takovýho základňáka, abych měla trošičku pak na výběr. Tak šup. Bude to mlaďoch, ale titán. Tak to si necháme. Bude to hřebec. A jdeme si ho teda koupit. Už tady udělali tu special animaci, vlastně to zbližování. To je upír. Tak, dáme jezdit hned, protože tady ten koníček byl takový pomalonkej. Ježiš, oh, jako animace měl krásný. Pohyb té hřívy je taky úžasný. Jen ten ocas zase, proč je ten kolec tak jako do párečku? Znova je tady páreček. No, mohlo by to být lepší. Takže hele, lidičky, do Fort Pinty teda nemusíme, jelikož jsme si ho tady ukázali. A my se půjdeme podívat do Moorlandu, jelikož v Lifetime Shopu tady pro nás mají být zase nové věci. Má tam být sedílko. A potom vlastně se nám vrátili zase vodní koníci. Já vůbec nevím ty jejich jména, já se omlouvám, to je prostě takový jako pro mě a jména pamatovat, to není pro mě prostě. Ale budou tady po dobu 5 týdnů, měli by se nacházet, pokud se nepletu, zase mezi Moorlandem a Fort Pintou, vždycky u toho překupníka, já jsem to trošičku přejela. Tak, jo, takže tady máme sedlo, já i tady mám asi i ty ostatní věci, jako na ty koně myslím, že je to úplně super. Tady neví, kdo sem nechodí, no. No, ale máme základ. Takže sedílko. Půjčíme si tohle, ale nemáme žádnou podsedlovku, ale tak můžeme nakoupit něco, ať se neřekne. Tak jako asi základní bude bílá, to nevadí. Koček vypadá nádherně, ale... A! Člověk zase dlouho nehraje a už neví, jak se ovládá. Tak, voilà. Tak, tohle bychom měli. Ty animace jsou fakt úžasný. Mně se líbí ta hříva, jo. To je úplně smooth. A my teda půjdeme najít... Nebo se spíš teleportneme. Myslím, že ona má pro taky Stevie's Farm. Teď si nejsem úplně jistá. Podíváme se teda na ty hřívy. Jo. A potom teda půjdeme najít ty koníčky, ty limitované, které tady budou teda po dobu 5 týdnů. Tak. Takže tohle je jeho základní. Pak takový, ale to je taková ta klasika, jo. A jdeš spíš s takovou hřívou. No a pak jsou tady tyhle bobínky.
zapletený, jako jsou pěkný. Mně se hrozně líbí, jak má upravenou víc tu hřívu vlastně u té čuní. To je hezký, to je roztomilý. Tady klasika číro, vyholená, dá se říct, bobínky. Jo, a tohle je vlastně teoreticky to, co mají mustangové. Ale můžeme vyzkoušet tuhle, ona je fakt jako zajímavá. Čeká se, může vidět, jak se pohybuje. Ocas myslím, že zůstal úplně stejný, tam se nic neměnilo. Tak, můžeme v rychlosti ukázat i animace. Dáme pryč veškerou obrazu sekající možnost. Jinak hodně lidí, koukám, si stěžuje, že vlastně do Starslibu byl přidaný anti-cheat. Doufám, že to opravili. Prej to hodně lidí nechtěně vyhazovalo ze hry a říkalo to, že mají vlastně v počítači nějaký podezřelý program. A prej to i banovalo. Já vůbec nevím, ale já jsem fakt teď nehrála. Teď úplně Starslibu ode mě vlastně utekl. Teď. Já jsem strašně ráda, že Freecore za mě natáčela. Jo, a jde i vidět, jak já dlouho nenatáčela. Tak člověk se jakoby přešbleptává hodně, jo? Není na to zvyklý zase. Tak, takže takhle se hejbou ty copánečky. Trošičku, mě to přijde i zabagovaný, já nevím. To je jak kus papíru, jo, odstřižený. Nevím, ale já kdybych si teda kupovala, tak radši nechám tu klasiku. A nebo ještě tu kratší verzi. Jo, jinak... Jinak je to dobrý. Tak, ukážeme ještě couvání. Spínání. Takový jemňonký smut, taky krásný. Oh, tam je hvězdička. Oh, to je moc pěkné, tak to musím pak na svůj účet taky si to vyzvednout. Tyjo, ale jediná nevýhoda, když ty vlastně nenatáčím takto Star Stable a jsou nějaký úkoly a dělá to za mě Freecore, tak já ji nemám hotový, protože já tam vůbec nechodím. Takže jo, takže mi to takhle utíká. Tak, my se budeme podívat teda na ty koníčky a měly by tady být vlastně přidaný i ty mantičky zpátky. Já vím, že myslím, že tenhle účet ty manty i má. Pokud si dobře pamatuju. Myslím, že má v obě, hele, to úplně jako, myslím, že jo, že jsem kupovala, že jsem vlastně minulý rok byla právě u sovičky. Hledáme pick-up, jsem líná chodit. A jdeme se teda podívat mezi tu Fort Pintou a Moorlandem, třeba říkám zase blbost. A je to úplně někde jinde. Tak, hele, hop. Kde je to blíž? Já bych řekla, že Moorland a i tam nahoru. Příček, jak lidičky, jak se máte. Tyjo, jako na jednu stranu mě to vždycky pak chybí. A na druhou, já si vlastně od toho počítače hodně odpočinu. Jo, teď prostě člověk má hodně práce. A když prostě mám čas. Já mám natočený nějaký klipy z různých her. Ale zase nevím, jako jestli by vás to třeba zajímalo. Hele, jo, teď spíš ty dinosauři, když už jsem hrála. Tak tam mám jakoby pár třeba nějakých vtipných klipů, když už teda jdu něco hrát. Aby se neřeklo. Tak. A já lhala, oni tady nejsou, takže budu úplně někde jinde. Nebudu náhodou, a on mi to tady ukazuje, je to ve Fort Pintě, takže ne mezi. No jo, vlastně u vody, vlastně, takže to bude plážovka podle mě, takže já se tady pomaličku dostanu dolů. Tak, nepřipravená, no jo. Jo, pak musíme ty... Já nevím, hele, sovičce to nevadí, ona ani neví, že tam má tolik krásných koní koupených. Ty starcoiny tady jenom letí prostě nahoru, jo. Tak, tady jsou. Co to je tohle? Jo, to jsou mošličky, jasný. A myslím, že ona vlastně má taky jednoho z těchto koníčků. Teď myslím, má toho růžovýho. Má vlastně zase dvě formy. Myslím, že má tohodle, protože mě se strašně líbil kdysi právě v téhle variantě. Pak je tenhle. Tenhle je zase hezčí v té jeho magické formě. Jo.
A když on je hezký tady, je, oni jsou fakt pěkný. 850, jo. A, takže má tady toho, ok, vidím to, vidím to. Tak, a jo, měli by tady být ty mantíci. No jo, tak jako, roztomilý. Mantarej. Myslím, že má taky oba. Že jsem jí nechtěně koupila růžovýho, ona chtěla toho modrýho, protože jak byli blízko sebe, tak se to nějak zblblo. Takže to byl takový jako omyl, neomyl. Ok, dámy a pánové, hele, takže, doufám, že jsem řekla úplně všechno. Takže máme tady koňky, haflinky předělaný, máme teda po dobu 5 týdnů, jo, telina a kampos. Takže jsem řekla jména, řekla jsem naprosto všechno. Takže ty tady budou po dobu 5 týdnů, máme tady k ním přidaný i mazlíčky, v bonus shopu pro Lifetimery tady vlastně bylo sedílko zdarma. A to by bylo asi všechno. Ok, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo a my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj!